Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady máme Bonzo, jo, a budeme hrát sandbox, což bude poprvý. Vytvoříme si novou zoo, nebo nebudeme v tropickém, a to bude Oceánie. To bude moc hezký, takže tvarovan. A to bude nej zoo. Super, budeme nejlepší zoo. A fakt, jakoby, na úvod, tahle zoo bude, budu chtít prostě, ať bude fakt hezká, proto hrajeme taky sandbox bez peněz. Tak jo, my jsme tady a takhle vypadá teda tvarovan. Já jsem teda v tvarovaném byla jenom v mírném podnebí. Tady to vypadá fakt taky dobře, hodně dobře, takže s tímhle budeme nějak pracovat. Jdeme na to, zrovna nám krásně prší. Já si tady pauznu a jakou cestu budeme? Tady tam nevypadá špatně, takže dáme tady tu. A tady tu cestu budeme teda hned na začátku. Tady už se připravuju na výběhy, že jo? A jdeme na cesty pro zaměstnance, kterou dám červenou. Dáme 5metrovou. Tady budou zaměstnanci mít svoje zázemí. Prozatím to stačí. Udělám to asi v novém světě. Mně se prostě ten nový svět hrozně líbí, to je prostě takový hezký. Tak já si myslím, že to vypadá fakt krásně. A jdeme na ty výběhy teda, nevím, co nám chybí, jo. Ještě zaměstnance nám chybí na to. Všichni kromě prodejců v jednom těle, asi nějak, takhle to vypadá, zajímavě. A až se rozejdou, tak tady máme takovou menší armádu. Jak to, že jdou všichni pryč? Dobrý, já už se lekla, že odcházejí. Tak potřebujeme zařízení, tady si dáme tu elektřinu. Jo, všechno je tady pod elektřinou, což je úplně bezvadný. Já mám tak ráda, jak se tady spawnuje. Ta prostě na začátku, že je elektřina, což je super, ale dáme si ji prostě všude. Per, všichni jdou už sem, ježiš, to je narváno. Jdeme na výběh. Nevím, co v tom budu mít, takže bych dala asi takhle ocelovou mřížku. Tak, mám teda jeden celý výběh, což jsem udělala hodně špatně. Takže máme takhle jeden menší, druhý větší a ještě přemýšlím, že bych přidala takhle a budeme ty výběhy. Varana můžeme dát. A máme teda dva varany, který přijdou do toho nejmenšího výběhu. Dáme pryč, tím pádem jsme se takhle ušetřili. Teď to bude nějaký malinký výběh, nevím pro koho. Ale mají to teda větší. Což si myslím, že když to takhle pustíme, tak by se ten prostor měl vylepšit. Hele, jo. Vodu potřebuju a nějakou půdu samozřejmě. Co příroda? Nepotřebuju, ale prostě bude to hezký s tím, že jo? Zabajom tropický a traviny. Kontinent Afrika. Takže teď si myslím, že už to bude dobrý. Jo, to bylo to hodně procent. Takže když tam přidáme třeba tady to, tak to je zase moc. To je hrůza, takže tam budeme dávat teda jenom kytky. No a já myslím, že už je nebudu zatěžovat. Myslím, že je úplně skvělý. Teď už se mi splnila všechny potřeby, moje taky, protože tady je prostě hezký kytek. A hned první výběh máme. A ten je fakt hezký. Co bude v druhém výběhu větším. Já se podívám, kolik potřebuju želvy, protože to mě zajímá, že bychom si je sem dali, protože hodně dlouho jsme želvy neměli. Želvu obrovskou a to dvě. Tak a jsou tam. Budu teda potřebovat hodně písku, trochu kamení. Proč je noc? Já si myslím, že bych tady mohla nastavit takové želva obrovská. Teď
do kolika to bude. A tady máme hezky světlo pořád. Ahoj želvičky, ahoj, vítejte v naší zoo, jak se vám tady líbí. Zatím nic moc, ale terén jsem docela vystihla. Tak, přírodu, to potřebujete, já si to pauznu. Tak jenom traviny dáme pryč. Dá, to se mi hrozně líbí tady to. Jestli je to vrba, to není vrba, to je něco tropičtějšího. Želvičko, jak pak se máš? Tak a já si myslím, že když teď přidám něco na hraň ještě víc, tak se budou mít úplně báječně. A už máme teda dvě zvířata a hotovo, všechny tabule jsou zaplý. A co ještě udělám, tak přidám, aby jsme měli hned od začátku nějaký světla, lampy. Myslím si, že když je ta zoo osvětlená, tak vypadá hned jakoby líp. Že to osvětlení večer dělá taky hodně. I podle mě pro ty návštěvníky je to dobrý, kdy byly živí, tak no, třeba jsou živí. Třeba jo. Tak máme to fakt hezky osvětlené, to se mi líbí. Jak takhle to osvětlené a to vevnitř není. Takže to ještě změníme, že jim tady takhle tajně dáme nějaký takovýhle světla, ale aby nebyly vidět hlavně, což teda neuděláme, třeba do kytky. Tak a takhle to krásně bude svítit a osvětlí nám to tady to. Takhle to svítí krásně z toho stromu. Tak tady nevím vůbec, kam jim to dát. Asi takhle do toho stromu taky, což vůbec nesvítí. Tady to bude vidět. Jak to, že to nesvítí? Je to bez elektřiny, ne? Nebo to je automatický a když je den, tak to prostě nesvítí. Krásně nám teda prší, no? Každopádně nevím, co dáme sem, jestli sem vůbec něco dáme ještě teď, já se podívám. Tak jo, poslední zvíře, které sem dáme, tak bude vidloroch. Pošleme do zoo. Máte tipi-tipi, no, teda. Ježiš, my se můžeme vyřádit, super. Panečku, nevím, jestli na ně vůbec uviděj. Ještě ty lidi. Kaktusy, oh. Hustý, to bylo ohromný. Snad to nezasahuje do těch okolních výběhů. Takhle klacíky. Myslím, že fakt stačí, už toho tady je fakt hodně. Takže já jsem úplně nakonec. Všechno, co se mi zalíbilo, zaujalo, tak jsem sem dala. To je plný výběh, co? Tak já si myslím, že jsou mají úplně všechny zvířátka úplně skvělé, jo. Jenom tady ty potřebují trochu víc prostoru. To budou mít hodně velký výběh, jakoby. Hotovo, moje hned větší. Takže nějaký stromy musím přesunout takhle sem, aby to tam nevypadalo až moc zaplněně a tady až moc prázdně. Zase ne až naopak, tak něco zase přidám sem. Když mám tu možnost, tak terén si myslím, že mají v pohodě, kouknu se, jak je to s nima, super. Co? Vždyť to mají úplně skvělý prostor, vždyť sem nemůžou projít nebo co? Únik, výběh, jo. No, super, už to mají skvělý úplně. Takže takhle vypadá naše zoo. Jo, ještě přidáme teda tu ceduli. A je to tam! Dámy a pánové, super. Vzdělávání taky skvělý. No, hodnocení zvířete 3 hvězdičky, hodnocení ochranky 0, no. Takže takhle vypadá naše zoo prozatím v dnešním díle. To takhle dopadlo. Děkuji, že jste sledovali až sem, já na to 3/4 hodiny, takže už jdu. Takže se mějte krásně a ahoj!